Já vás zdravím, milé pekařky. Dneska si zase ukážeme další způsob, jak si udělat ozdobný lem na pletenině, na nějakém svetříku. A to tak, že si teda zase nahodíte oči, pojedete si lícovou stranou hladce, hrubovou stranu jenom obratce a na té lícové straně do určité výšky, já nevím, pár řad si upletete, tak na té lícové straně budeme plést obratce. A upleteme vlastně jednu řadu obratce. Takže zase krajové oko a jedete, já tady mám přehozený očko, tak a jedete celou řadu obratce. Tak, celou řadu obratce, jak jsem říkala, a jedeme hrubovou stranu, kde jedeme zase obratce. Protože jsme na hrubové straně, tak tam už zase jedeme obratce. Tam se nám vytváří takovýhle vroubek. No a hrubovou stranu už máme dopletenou a na ty lícové straně zase pojedeme hladce, jo? Takže do nějaký vejšky, abych vám potom ukázala, jak co dělat dál s tím broubkem. Tak, pro ukázku mám kousek upletený a je to obdobný, jako jsme se vám pletla nebo ukazovala předešlý lekci. Tady ten jeden vroubek je přesně linie, kde to ohneme. Máme vlastně ukončení ty pleteniny taky tímhle tím způsobem. Zahneme a v hrubové straně přišijeme. Takže úplně jednoduchý, kdo nechce nějaký klasický patent, tak může zvolit i tuhletu variantu. Tak se mějte krásně, milé pletařky, a uvidíme se zase u dalšího videonávodu. Tak ahoj!